Tak co pak to čeští a slovenští papaláši zase provádějí? Dámy a pánové, máme tady léto, všechno se zavařuje i můj mozek, i můj jazyk, takže možná budu trochu mluvit cesty. Ale dneska a v tomhle videu se podíváme na papalášské průsery, které se dějí v České republice a na Slovensku. Začneme na Slovensku, protože tam je to papalářství více organizované a více všeobecné. A pak se podíváme na papalářské výstřelky našich vlastních soudruhů. Na Slovensku schválili omezení zhromažďování a doživotní renty, což je papalářství na nejvyšší úrovni, takzvaný Lex-atentát. V rámci Lex-atentát jsou tedy některé věci, které nejsou úplně mimo. Jo? Ty věci, které nejsou úplně mimo, je třeba omezení zhromažďovacího práva před byty a pracovnami politiků. Protože ono, když se vám pod oknem najednou sejde prostě pět tisíc uřvaných kreténů, tak vy si to možná zasloužíte, protože jste debil a neschopný politik, ale vaše manželka, vaše děti a vaši sousedé si to úplně nezaslouží. Takže i z tohohle důvodu si myslím, že je dobré nějakým způsobem regulovat to, jestli budou lidé řvát nebo nebudou řvát politikům pod okny. Je fajn, že se zachovalo na Slovensku to, že lidé budou moci se shromažďovat v parcích a na náměstích, takže když nějaký politik bydlí na náměstí, tak má prostě smůlu, bude se mu shromažďováno pod oknama, ale když nějaký politik bydlí někde na periférii Bratislavy, má tam rodinný domek a tak dále, a najednou se mu tam sejde hromada uřvaných kreténů, tak tím netrpí jenom ten politik, ale trpí tím všichni v okolí a trpí tím lidé, kteří fakt nemají jako nic společného s tím politikem a nejsou na něj a na jeho odpůrce vůbec zvědaví. Takže to je něco, co mně osobně nepřipadá jako tak šílené. Takže já osobně tohleto omezení zhromažďování poměrně schvaluji, ne, že bych to nějak kvitoval, ale chápu ho a může to mít i tyhle pozitivní dopady. Ovšem, co je daleko více papalářské a daleko více Bláznovic, bláznovina je poskytnutí ochranky většímu množství politiků. Hmm. Já jsem si nevšiml, že to, že by FICO měl ochranku mu nějak pomohlo, a to, že zaměstnáte více členů ochranky e, úplně nezlepší situaci. Jo? Bude to akorát podpora dalšího papalářství a bude to více navýšení téhleté silové moci kolem toho daného politika. Ale samozřejmě tahle ta silová moc a tahle ta ochrana bude i pro opoziční lídry, takže to je aspoň takhle vyrovnané. I když nedivil bych se, kdyby tam byly nějaké myšlenky, jako že opozice si mych... nějakou ochranku nezaslouží a dali jim to jenom kvůli tomu, aby neměli takový důvod křičet proti. Samozřejmě to není zas tak strašné, OK, měli tam nějakou střelbu, ochranka, bojí se, beru. Ale ten největší papalářský majsterštik, který je předvedli, tak je schválení doživotní renty Robertu Ficovi. Eh, pardon, oni schválili doživotní rentu pro každého premiéra země, který odsloužil aspoň dvě volební období. Jediný takový politik je Robert Fico. Jediný takový premiér je Robert Fico. Tohleto papalářství, tohleto zavedení do životní renty je dáreček Robertu Ficovi, jeho postavení na roveň s prezidentem Pellegrinem, který bude mít do životní rentu jakožto prezident. A je to divným způsobem limitovaná renta, tak aby to působilo právě jakožto něco, co získá pouze Robert Fico. Z jakého důvodu Robert Fico, který pro Slovensko nic neudělal, získává rentu a lidé, kteří pro Slovensko daleko více udělali za kratší čas. Turentů nedostanou, jakožto premiéři. Myslím, že se jmenoval. Teďka, teďka nechci typovat to jméno, teďka nechci říkat to jméno, ale něco mi říká muž jménem Zurinda, ale nechci říkat, že je to on. Možná mi teďka vytanul na mysl, jakožto bývalý premiér Slovenska, který pro něj udělal opravdu hodně a začlenil ho více do těch západních a evropských struktur a. Jako díky němu Slovensko aspoň trochu prosperovalo. Takže tenhle ten člověk rentu dostane, Fico ji dostane. Za co? Hele, Rimr v červeným Tepaslíkovi dostal medaily za to, že sloužil dlouho a za plavání. Fico dostane medaily za to, že slouží dlouho a za postřelení. Takže asi tak. Každopádně tohle je takový začátek. To neznamená, že je to všechno, co se na Slovensku ohledně atentátu stane a chtějí tam k tomu přidávat ještě nějaký další balíčky. Takže budeme pozorovat, jakým způsobem na Slovensku umírá demokracie, protože bude umírat. U vlády jsou lidé, kteří chcou vzít moc lidu a všechno si je hromadit pro sebe. Teďka se pojďme přesunout k českému bordelu. Policie potvrdila, že lhala. O kamerový záznam vůbec nežádala. Ano, Řeč je o střelbě na Filozofické fakultě, ke které došlo 21. prosince minulý rok. Policie na tu už prosáhly různé věci. Nejdřív se hájili, jakože o tom nevěděli a tak dále, pak že věděli a pak že tam byli a nebyli a že vlastně nemohli se kouknout na kamery, protože kamery byly staré a přitom se na ně vůbec pokouknout nechtěli. Prostě a jednoduše vedení téhleté akce byl bordel, který snižuje důvěryhodnost české policie, a lidé, kteří měli na starost tuhletu akci, by měli být degradováni, a pokud to není možné, tak by měli ze svých funkcí odstoupit, včetně ministra Rakušana, který kryje a kryl všechny tyhle prasárny, všechny tyhle papalářské výmysly a ty, všechny tyhle hovadiny. Ti lidé, pokud zůstanou ve vedení, tak snižují důvěru v policii České republiky a v instituce jako takový. A člověk jako já, který se tady snaží celé roky posilovat důvěru lidí v instituce, je teďka za úplnýho kreténa, protože se instituce ukázala být jako naprosto kokotská, vedená kokoty, pracující s kokotama. Takže vážení, jestli mi hodná hodláte lhát i v dalších případech, tak lžete pořádně, a se to nedozvím. A nebo byste možná mohli s lidmi jednat na rovinu a ne se chovat, jako by vám více záleželo na vašich teplých místečkách, než na fungování instituce jménem policie České republiky. A samozřejmě ohledně těch kamerových záznamů se tak nějak ukázalo, že to ani tak není, řekněme, lež, lež, která byla mířena na nás, jako spíše lež, kterou řekli policisté, kteří lahali ze strachu, aby nebyli trestáni za to, že něco neudělali nebo něco zanedbali. Jinak řečeno, podřízený lhal nadřízenému o tom, že něco posral. Jinak řečeno, klasický, komouský, neefektivní lezení do prdele a bání se nadřízeného. To je taky špatně. Na základě tohodle nekomunikování podřízených s nadřízenými a tohodle lhaní si navzájem, je ruská armáda Neefektivní a stojí za hovno. Já nechci, aby česká policie byla efektivní jako ruská armáda. Protože v tu chvíli je nejlepší asi zrušit nebo něco takového. Takže policie v rámci střelby na fakultě brutálně selhala ve vedení akce, ale o mnohem více selhala v následné komunikaci. A samozřejmě minister Kušan taky. Jo, minister Kušan by měl skončit jako první a jít příkladem. A hned za ním by se možná mohl vypravit pan minister školství Beck, který je z hodou okolností taky ze stanu, který za svoje období vůbec nic neudělal, je absolutně politicky neschopný, je to sráč, který není schopen nic prosadit, nejezdí do senátu, hlavně, že používá modrý majáčky v koloně a hlavně, že si vydržuje drahý byt. Samozřejmě, nemůžu tady jako jakým způsobem mu to mít za zlý. Má na to právo. Neměl by mít. Ale má na to právo. E, možná by mohla lépe pracovat jeho osobní morálka, kterou očividně nemá. Ale má na to právo. OK, využil věci, který, na který má právo. Za, že ho za to kritizuje opozice je směšný. Opozice měla 8 let na to, aby všechny tyhle ty výhody zrušila. Naopak opozice, která je není opozice a byla ve vládě, Babiš a tak dále, e, tak všechny ty výhody ještě zlepšila paní Schillerová měla byt na pařížské moci tam líbilo. Takže opozice ať drží hubu, kritizovat můžu já. Já jakožto volič stanu, který už jim v životě hlas nedá. Kritizovat můžu já. Ne opozice. Opozice všechny tyhle ty výhody ještě zvýšila a využívala je plnými roušky. Takže ty drž taky hubu, babiši. Děkuji. A Okamuro, ty se ani nevyjadřuj s tím tohletákovým domem. Bůh ví, jak si ho financoval. A teďka, když už tedy máme tyhle ty papalářské výmysly za sebou, mimochodem k tomu Bekovi, abych mu jenom nenadával, tak, nebo nenedával za papalářské chování, tak největší jeho nevýhoda, jeho největší problém je v tom, že je politicky opravdu naprosto neschopný a za ty roky na ministerstvu školství neudělal vůbec nic. Jo. To je potřeba vypíchnout ze všeho nejvíc, že se chová jako papaláš a ještě k tomu je úplně, úplně, úplně nekompetentní. Takže jako zhruba takhle bych to popsal. A teďka na závěr, abychom si trochu ulevili, abychom se trochu jako pousmáli, tak se podíváme zpátky na Slovensku. Soud na Slovensku uvalil vazbu na Zítka, na kterého ČR vydalo zatykač. Pan Zítko, na něj byl vydán zatykač za šíření poplašné zprávy, za zprávy, jakože očkování vám způsobí krvácení do mozku nebo vnitřní krvácení, teď si úplně nejsem jistý, jaký ty výroky byly. Nicméně byl na něho vydán zatykač z toho důvodu, že se nedostavil k soudu, byl obžalován a odmítl se dostavit k soudu, nepřebíral dopisy, všechny tyhle ty věci, takže bylo nařízeno a rozhodnuto, že budou využity donucovací prostředky České republiky k tomu, aby byl předveden před soud. On nebyl zatím odsouzen, nebyl prostě, nebude zavřen, nebo ne, nebyl obviněn, nebo byl obviněn, ale nebyl odsouzen, tak má se prostě jenom obhájit, má prostě jenom čelit obvinění. Ale on utekl. Takže hodně štěstí. Máme tady pár záběrů, které, no, jak to říct, ke kterým chybí pouze správná hudba a správný oděv pana Zítka. Ten oděv by měl mít podobu svěrací kazajky. Užijte si to. Polensko rozdělení bylo protiprávní, protiústavní a asi tohle to má zaznit. 40 uhlazba bylo rozhodnutí a četla to do toho přistání musí zrušit ten evropský zatýkací rozkaz. Jo, zavoláme advokátovi. Jo, a s touhle advokátovi Zatracený no, Slováci pracují pro Soroše taky. No. A kam zistit, tě teď vedou? Zjistit do vazby. Někam na, na jinou fyzolámii. A... Pojďte, pojďte, pojďte. To je hrůza, ten korporátní fašismus, co? Jste oba zaočkovaný. Musím za o můj bože, nemají očkovaný. Jsem spontanej, ty jak, jak je možný, že ty chlapci jo, ale nemají stále krovácí domů? Můžou být zaočkovaný. Všechno je poslaný. Je to tmavý že jsou očkování, protože vyzařují auru. Auru, kterou by nepropálili ani... Fény na vodu. To je... To je romantika. Ale on je nadšený, protože má kontent na YouTube, YouTuber, prostě YouTuber. No a... Tak dopad, no. Tak dopad. Prostě jednoduše tahle ta garnitura, která se vyloupla při covidu, tak pomalu ale jistě jim sekají hlavy. Už nikoho nezajímají a pouze platí za svoje zločiny. A za svoje za svoji zbabělost samozřejmě. A za svoji neschopnost vydělat si jinak, než tím, že děsí lidi. Třetí světová válka je blízko, poste si to video, které, o kterém jsem mluvil, o Severní Korea a tak dále, děkuju. E, no nic, e, užívejte si léto, mm. užívejte si horko, užívejte si bouřky. To poslední, co jsem tady řekl o té Severní Koreji, to byl samozřejmě sarkazmus, humor. Jo, jakože poukázání na to, že já jsem taky pěkný kokot. Vy jste jako nevěděli. A pošlete mi prachy nějaký, ať tenhle ten kontent můžu dělat nadále a nemusím jít makat do fabriky. Protože ve fabrice pracují pouze nižší lidé. No, já jsem víc. Já nemůžu jít pracovat do fabriky. Mě, mě, mě upadla ruka. Vidíte? Ta, ta nic neumí. To umí akorát brát peníze od lidí, co je vydělali poctivě. Vidíte? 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 Samo, samo jí to jde. Samozřejmě to jde. Takže, hej, já jsem prostě fyzicky postižená osoba. Já fakt jako umím pouze brát peníze. T to je moje postižení. Já se omlouvám. Takže tak.